sebe na pohovce v kavárně s kapučínem, po boku krásné ženy a dobré společnosti, dobrých přátel. Jaká je tvoje nejoblíbenější kavárna? Lumpen Café. Jsi rád, když si k tobě někdo přisene v kavárně? Samozřejmě, já to taky často a rád dělám, a zvlášť tady kolem Národní třídy je to tak skvělý, že to vlastně jde a vždycky to funguje. Co kavárně neodpustíš, co ke každý kavárně patří a mělo by tam být? A hlavně atmosféra, protože bez atmosféry to nefunguje. Ale když má kavárna atmosféru, tak konec konců může být i špatná, ale zkrátka se tam dá sedět a strávit tam celý odpoledne a prostě příjemně. Co ti řekne pojem Lumpen kavárna? Lumpen kavárna je takový zajímavý výmysl. Myslím, že poprvé ho použil pan prezident Zeman, když byl zvolený. A on na jeho stoupenci si myslí, že to je nějaký hnutí nebo spolek lidí, kteří jsou spolčený proti němu a vymýšlejí v jakýkoliv situaci, jak ho zahambit, zesměšnit nebo prostě dostat do nepříjemné situace. Ale jsou to lidi, kteří se prostě scházejí v kavárnách, diskutují o životě a je jim v tom dobře. Pražskou kavárenskou scénu vnímám velmi dobře, protože se v ní pohybuju a musím říct, že za poslední léta se úroveň hodně zvedla a to mě musím říct baví, protože máme tady nový lokální produkty, pražírny, pekárny, výrobce limonád a tak dále. To před pár lety to tady, no bylo to tady před hodně lety a teď je to tu zase, což trošku kontrastuje s tím Lumpen Café, pravicová a tak dále, protože za komunistů to bylo vlastně nejvíc to lokální, že? Chtěl bys nějak pozvat lidi na lepší kavárny? No určitě, přijďte všichni, protože je to už druhý dítě a bude ještě o 200% lepší než to minulý, o 200%, protože o 100%, protože jsme přidali Ostravu. A o 100% oproti minulému ročníku, tak pražský ročník samozřejmě. A zvedáme úroveň a těšíme se na všechny návštěvníky.